A teď, dámy a pánové, Anička Fialová, Petr Vondráček a jejich hříšný tanec. Now I had a time of my life. No, I never felt this way before. Yes, I swear it's a truth, and I owe it all to you. 'Cause I had the time of my life, and I owe it all to you. I've been waiting for so long, now I finally found someone to stand by me. We saw the writing on the wall as we felt this magical fantasy. Now with passion in our eyes, there's no way we could disguise secretly. So we take each other's hand, 'cause we seem to understand the urgency. Just remember, you're the one thing I can get enough of. So I tell you something, this could be love. Because I've had a time of my life, no one ever felt this way before. Yes, I swear it's a truth, and I owe it all to you. Hey, baby. Přiznám, že je to tak. It's a truth. A za to držím tobě. And now also you. I've had a time of my life. No one ever felt this way before. Yes, I swear it's a truth. And I owe it all to you. Neskutečná banda tam na té sedačce. Vy jste byli úžasný. Vy budete mít doma průšvih oba. To bylo tak uvěřitelný. Musím, že já jsem hrozně rád, teda, že tohle číslo jste dělali vy, protože jste ho dělali krásně a kdyby ho dělali tamhle rychlý s Myšíkem. Tak budeme mít doma taky průšvih. Ať ukážou zvedačku! Tak, Jakube. Ježišmarja, já jsem plný emocí ještě, Ježišmarja. Vy jste nás úplně pohladil do duši, my jsme si tady lebedili. Jitka mě tajně chytla za koleno. Známa ty emoce úplně. Další tlouvé. Mají průser. My to máme povolený. Ne, no tak, Ježišmarja, takováhle píseň písní, že jo? Jako většinou, kdo s dívkou tančil na diskotece tuto píseň, to nějaký, dneska máme diskohrádky, kdo tančil tuhle píseň, tak si i tu dívku potom si mohl povídat v té chvíli. Co jsi děl? Mohl si povídat, nějakou dobu, třeba den, dva a tak. No, prostě se vám to strašně povedlo, hrozně vám to sedělo, ale sedělo. Vůbec
Tak když to vidíme, já nechápu, jak jste nemohli postoupit do finále. Opravdu. Je to tak nespravedlná soutěž. A já to chápu. Ne, opravdu. Aby jsme si dali tenhle duet. Bylo to nádherný. Strašně. Víš, proto. Bravo. Bylo to skvostně, skvostně zaspívaný, zatančený. Opravdu. Já si dokonce, řekni. Jak ta tvoje barva hlasu, Péťo, na začátku, no, jasně. To znělo, to je fakt jako origoš. Origoš. Úžasná barva hlasu. Barva hlasu je to, za co mě chválí. Děkuji, Jitko. Barva hlasu. Já si vždycky myslela, že Patrik je jenom jeden, ale oni jsou dva. Doufám, že dostanu hlavní roli ve filmu Duch 3. A Anička. Anička. Strašně se vám, hele, my už to můžeme říkat. My jsme dohromady taky. Jako strašně vy, jako se vám vy. To povedlo. Strašně se vám to povedlo. Fakt se na to strašně povedlo. My jsme se úplně rozněžnili. Rozněžnili. Prostě. Máme vás a chceme vás říct, že vás máme rádi. Tak, a kdybych jenom měl o trošičku víc svalové hmoty, i tu zvedačku bych zvládl. Byli jste skvělí. Díky. Děkujeme. Výborně, Janku. Bylo to úžasný a já jsem se jako trošku rozbrečel z toho. A to se mi tady, musím říct, že za celou tu soutěž nestalo. Já nevím, co to bylo. U rychlýho si taky brečel jednou. No, ale to je pravda, ale úplně z jiného důvodu. Ale ta chemie, kterou jste tady jako ukázali, je úplně neuvěřitelná a bylo to strašně poctivý. A chtěl jsem říct, že celý ten váš tady prostup prostě tou soutěží, ať to byla prostě tamhle Tina Turner nebo Bruno Mars, tak já si pamatuju prostě z toho každý takt, každý slovo. Moc děkuju. Děkuji. Aňo. Myslím, že na všechny přišlo jaro. Díky vám. Ty se ošahávali, ten plakal a mě to úplně nikdo, rozdívil. Abych to říct, jako mě nikdo na koleno nešák. Ne, já jsem si tady jela solo. Vidět, ale... bylo to krásný a je to úplně, myslím, že každý chlap vždycky někdy jako chtěl být Patrikem, každá holka si chtěla zatančit babinku. Já úplně zase vám to závidím, bylo to nádherný a krásně se hejbete spolu. Fakt ono to tak jako funguje. Myslím, že hormony začaly tady poletovat všude. A to vám teda děkujeme pěkně. Máš pravdu. Máš pravdu.